Dobrý den, vítejte u pořadu Nebezpečně. Jak bude vypadat letošní turistická sezóna? Umožní nám cestování COVID pasy? A kdy budeme moci konečně volně cestovat? I na to se budu ptát našeho dnešního hosta, jejím místopředseda Asociace cestovních kanceláří Jan Papež. Dobrý den. Děkuji za pozvání a všem dobrý den. Co proto naše cestování znamená, že se změnil opět ministr zdravotnictví? Já doufám, že to nebude znamenat nic, protože ten předchozí pan ministr byl první ministr od začátku covidu, který umožnil, abychom se vůbec s jeho úředníky setkali a mohli o něčem vyjednávat. Takže doufáme, že ten trend nějaké vzájemné komunikace bude pokračovat a že to vyjednávání, které nejvíc směřovalo k tomu, aby země, které navštěvují Češi, byly do takzvaného semaforu ministerstva zařazovány férově, takže to jednání bude pokračovat dál. Semaforu říkáte té mapě? Ano, té mapě, kterou oni nazývají někdy semafor, někdy mapa, dejme tomu nějaká barevná tabulka, kde podle toho, v jaké barvě se ocitnete, tak dostanete nálepku nějakých restrikcí a samozřejmě to má obrovský vliv na to, zda tam lidé cestují nebo necestují, protože ty restrikce někdy jsou takové, že už je lidé nechtějí překonávat. A právě ta mapa, nebo ten semafor, tedy mě mate, protože například Spojené arabské emiráty jsou v té nejrizikovější barvě, ale přitom třeba v Dubaji, v tom emirátu, je velmi málo nakažených. To je tak přesně to, co my kritizujeme celou tu dobu, kdy ta tabulka vznikla. Ta tabulka vznikla dílem jednoho člověka na ministerstvu zdravotnictví, pana Judr Policara, který ji vytvořil a který se rozhodl, že všechny země, které jsou mimo Evropskou unii, dá automaticky do této tmavě červené. Nehledě na to, jaká ta situace v nich opravdu je. A ve chvíli, kdy jsme to začali kritizovat a kdy jsme začali dokonce pojmenovávat, že za to může on, tak vytvořil ještě tabulku, takzvanou černou listinu, do které udeřil některé země, které jsou na tom lépe než půlka Evropy a udeřil je tam proto, protože do nich míří česká klientela, aby nás tak trošku potrestal. A odmítal o tom jednat jak on, tak pan ministr Blatný, po něm odmítal jednat i pan ministr Arenberger, ale v poslední měsíci se konečně vyměnili někteří lidé na ministerstvu, ne tedy bohužel pan Policar, ale začali s námi vyjednávat a podařilo se vyjednat to, že například Keňa byla minulou neděli vyndaná z černé listiny a že i ta tmavě červená listina bude přehodnocená a země, které jsou na tom jako Dubaj třeba, se posunou v té tabulce tak, aby ty restrikce nebyly tak tvrdé a odpovídaly nějaké férovosti. Vy jste použil slovo trestají nás. A proč nás české turisty trestají? Protože my jako asociace jsme kritizovali ty úředníky a to jsme si dovolili dost. Znamená to, že kvůli Asociaci cestovních kanceláří jsme my turisté trestáni? Já si myslím, že to není kvůli asociaci, ale kvůli tomu, že někdo na ministerstvu odvedl práci, která byla hodna kritiky. To neznamená, že asociace bude mlčet k tomu, že některý úředník prostě vykonává ledabyle svou práci, nebo si vysvětluje svoji pozici úplně jinak, než mu přísluší. A ta kritika byla konstruktivní. My jsme skládali k jednotlivým zemím data a říkali jsme, tak se podívejte, tady mají tolik a tolik nakažených, tolik a tolik očkovaných, tolik a tolik testovaných a ty data vycházela v mnoha případech, Dubaj je toho příkladem, mnohem lépe než Česká republika. Ale bohužel se nepodařilo to dotáhnout do úplného konce a já předpokládám, že nejpozději v polovině června dostane ten semafor trochu jinou podobu, trochu férovější podobu a že lidé, kteří chtějí cestovat i mimo Evropskou unii, budou cestovat podle toho, jaká je tam situace s covidem a ne podle toho, jestli ty země patří do Evropské unie nebo ne. Kam bychom teď měli jet? Začíná červen. Kam byste doporučil? Já si myslím, že ti lidé, kteří jsou zvyklí na své tradiční destinace a Češi jsou velmi konzervativní a často se vrací do stejné destinace řadu let, to je důkazem Chorvatsko nebo Řecko, které mají velmi věrnou klientelu, ti budou směřovat do těch samých destinací, pokud jim to bude umožněno. A pak jsou lidé, kteří rádi objevují nové destinace a na trhu se objevují nové destinace typu Albánie, Černá Hora, Makedonie. To jsou destinace, které jsou blízko.
a jsou velice zajímavé a v tuhle chvíli mohou lákat lidi, kteří nechtějí letět daleko. Jinak samozřejmě i léto je možné cestovat do některých exotických destinací, ale tady přesně se očekává to, jak dopadne ten semafor nebo ta tabulka nebo ta mapa, jak je jedno, jak to nazýváme, s těmi restrikcemi, protože ty restrikce jsou opravdu v některých případech brutální, protože jsou spojeny s karanténou. Na testování si lidé už zvykli, pokud vláda dodrží to, že si lidé budou moct jednou za měsíc nebo dvakrát za měsíc použít PCR test zdarma, což není jenom pro cestovatele, je to pro všechny, kteří chtějí chodit do kina, do divadla, na koncerty a tak dále, tak pak to cestování nebude tak komplikované v případě testů, ale karanténa je určitě komplikace. To jste mi teď v podstatě odpověděl na moji další otázku, protože já jsem se chtěla zeptat, o kolik se nám ta dovolená prodraží letos. Ale z toho, co říkáte, tak to tak já asi doufám, špatné že nebude. Z hlediska testů se neprodraží, protože v případě, že ty testy budou hrazené státem, tak se z hlediska České republiky nemusí prodražit. Samozřejmě ještě tam je jedna taková jako smyčka, do které jsme uzavřeni, a to je požadavek, abyste měla test udělaný ještě před nástupem do letadla v té destinaci, ze které odlétáte. A tenhle ten test si z největší pravděpodobností budete muset uhradit. Ale celkový výdaj za to testování už nebude takový a my také trváme na tom, aby lidé, kteří jsou očkováni a těch lidí přibývá, tak aby se jich tyhle restrikce netýkaly vůbec. V tom je v tuhle chvíli trošku zmatek, protože pan doktor Smejkal, budiž mu odpuštěno, naznačil, že by bylo dobré, aby se testovali i lidé, kteří jsou očkováni. Což mi přijde absurdní, navíc od člověka, který v tuhle chvíli už nemá žádnou pozici, aby oficiálně někomu radil. Ano, to jsem pochopila, že vás v minulých dnech nadzdvihlo takzvaně ze židle. Ano, protože ve chvíli, kdy naznačujete několik měsíců, že lidé, kteří se naočkují, budou mít tu svobodu cestování zaručenou, vyhodíte 41 milionů na kampaň pro očkování, kde cestování je jedním z argumentů, které v té kampani stát používá. A na konci toho byste měla sdělit těm lidem, kteří se očkovali, a my jsme si dělali anketu. A musím říct, že mě velmi překvapilo, že spoustu lidí se očkovalo ne proto, aby si ochránilo své zdraví, ale aby měli pohodlnější život. Což je samozřejmě ve vztahu k očkování trochu paradox. Ale těmhle lidem v tuhle chvíli někdo naznačuje, že to očkování asi není úplně košer a že by se tedy měli ještě testovat, aby se náhodou něco nepřinesli. Tak buď to očkování je funkční a celá ta kampaň očkovací byla fér, anebo ji někdo spustil a věděl, že to tak úplně nefunguje a pak to testování má logiku. Ale to si nemůžeme ujasňovat my, to si musí ujasnit odborníci a ministerstvo zdravotnictví musí nějakým způsobem k tomu zaujmout jednoznačné stanovisko. Zdá se, že pan premiér zaujal to stanovisko toho, že ti očkovaní nemusí být testováni, ale v médiích a v tom virtuálním světě už visí ta poznámka pana doktora Smejkala, že by měli být očkováni, teda testováni i ti očkovaní. Já se ještě vrátím k těm cenám. Například v tuto chvíli ten Španělsko, uvedu konkrétní příklad, v tuto chvíli ten zpáteční test povinný, ať do letadla nebo i autem přes hranice, stojí jednu osobu 110 euro. Tak to, když se tam vydá čtyřčlenná rodina, tak zaplatí jenom za ten zpáteční test 440 euro. Tam velmi záleží na tom, euro. Kde je ta země zahrnutá, v které té barvě. Myslím si, že k dnešnímu dni, ke dní, kdy spolu mluvíme, tak už to není PCR test, ale antigenní test. A v tu chvíli to není těch 100 euro, ale nějakých 10-12 euro na osobu. Znamená to, že už se to v tom Španělsku změnilo? Ano, ano. To je tři neděle stará informace. To není předpis Španělů, to je náš předpis. Jo? A ten náš předpis říká, že když se vracíte ze Španělska a z Kanárských ostrovů, už vám stačí antigenní test. Ono ze Španělska a opět moje zkušenost... Respektive ono to je tak, Baleáry a Kanárské ostrovy mají
odlišnou klasifikaci v té tabulce, to znamená, pokud se vracíte z Kanárských ostrovů a z Baleáru k dnešnímu dni, stačí antigenní test. Pokud se vracíte z jiných částí Španělska, musíte mít PCR test. O tom já mluvím, o tom pevninském Španělsku. Ale pokud chceme, my chceme, aby se to sjednotilo, aby se vraceli i z celé Evropské unie lidé jenom s antigenním testem, když už nějaký test musí mít, a popřípadě, aby se vraceli bez testu. A ten tady stojí, jak jste říkal, jenom kolem 10 euro? Ano, 10-12 euro podle toho, do jaké laboratoře jdete. Tak to je únosné. Kam byste vy teď sám nikam vůbec nejel? Asi bych v tuhle chvíli nejel do Indie. I když ta čísla, když je podělíte počtem obyvatel, nejsou zase tak brutální, jak to vypadá. Protože je to přece jenom 1 300 000 000 lidí a ty čísla jsou, když je podělíte, tak... Ale ta atmosféra v té zemi není určitě příliš příjemná na to, aby se do Indie cestovalo. Asi bych se vyhnul i Brazílii a z největší pravděpodobností bych se vyhnul i těm destinacím, kde se kombinuje špatná politická situace a covid, jako je třeba Barma. Jsou samozřejmě země, které nás k sobě nepustí, což je skoro celá Asie, protože z nás mají strach. V Asii je paradox, že oni neobvinují z covidu Čínu, oni obvinují z covidu nás. Protože covid do asijských zemí jsme přinesli z jejich úhlu pohledu my. Číňani si totiž zavřeli hranice do těch asijských zemí dřív, než se covid rozvinul natolik, aby z něho byla mediální záležitost. Takže ve chvíli, kdy se covid v těch zemích objevil, tak ho ve své podstatě přinášeli Evropané. A oni mají tedy tím pádem jako k nám bílým trošku negativní postoj. Jsou země, kde vás dají do karantény a můžete pak fungovat, ale jsou země, které jsou totálně uzavřené a my do nich nesmíme. A je to škoda, protože jsou to země strašně zajímavé. Češi hodně cestují do Egypta. Co se mnou bude, když při odletu z Egypta budu mít pozitivní test? Půjdete do karantény, je to vlastně stejné. U nich tam. U nich, ano. A to mě dají kam? Zůstanete v hotelu. Ve většině případů zůstanete v hotelu, když nebudete mít příznaky, tak nepůjdete ani do nemocnice, ani do nějakých speciálních karantén, zůstanete v hotelu. Zavřou mě v pokoji? Oni mají sekce hotelové a zavřou vás v pokoji, ano. Většinou máte ještě aspoň k dispozici balkon nebo terasu a tam musíte zůstat minimálně 5 dnů, kdy vám udělají další test. A pokud ten je pozitivní? A pokud ten je pozitivní, pokračujete dalších 5 dnů. Znamená to, že člověk, který je pozitivní třeba 6 týdnů, pořád, byť bez příznaků, pořád vykazuje pozitivitu, bude 6 týdnů zavřený v tom pokoji? Je to pravda, ale samozřejmě to je absolutní výjimka, takoví lidé, kteří nemají žádné příznaky a mají dlouhodobou pozitivitu. Myslím si, že pokud by měli dlouhodobou pozitivitu, tak se do té země ani nedostanou, protože by už je odhalil ten test tady. Jo? Já tady teď uvádím příklad opět z mého okolí, z vlastní zkušenosti člověka, který měl v únoru covid, odjel do Španělska po 2 měsících s negativním testem. Ano. A když se vracel a musel si nechat udělat PCR test ve Španělsku, tak ten test byl pozitivní. Takových lidí je mnoho. Těch je hodně. Ne, nejsou to stovky, jsou to desítky lidí, kteří mají pozitivní test při návratu z té země. Samozřejmě musíme počítat také s tím, že ty testy nejsou 100% OK. Že je tam určitá míra problémů s tím, že vy jste sice negativní, ale máte pozitivní test. Neznáme také, jak fungují všechny ty laboratoře, ale ono to je pozitivita. Falešná pozitivita se objevuje i u nás. Většinou se to podaří do 10 dnů vyřešit. 2 následující testy znamenají, že většina z těch lidí opravdu projde tou karanténou a má negativní test. Není mi známo, že by někdo zůstal v karanténě déle než 14 dnů. Musí být člověk, který jede do Egypta nebo třeba do Dubaje, kde předpokládám, že to je stejné. Ano. Musí být speciálně pojištěn nebo je to povinné? Já doporučuji, není to povinné. V některých zemích to bylo povinné a pak tu povinnost zrušili. Taková povinnost byla na Maledivy nebo do Kostariky. Nakonec tu povinnost zrušili a nechali to na dobrovolnosti lidí. Já doporučuji všem, kteří cestují do zahraničí, a tak, aby se pojistili na covid. Z toho prostého důvodu, že vás to může potkat všude. Může vás to potkat i v Rakousku, v Itálii, kdekoliv, protože i tam se v tuhle chvíli musíte testovat. Musíte se například v Rakousku testovat při nástupu do hotelu a tak dále. Těch
těch testů a těch restrikcí, které máte na cestě, je velká řada a doporučuji lidem, aby se před tou cestou buď velmi pečlivě o tom informovali jak na webu ministerstva zahraničí, tak na našem webu ministerstva zdravotnictví, a nebo aby se spojili se svojí cestovní kanceláří, když cestují s cestovní kanceláří, protože pro nás je to denní chleba. My to vlastně sledujeme denně. Asociace na to má speciální jakoby metodiku a informuje své členy o tom vývoji těch předpisů tak, aby všichni z cestovních kanceláří věděli, co vlastně ty lidi čeká nejenom v té cílové stanici, ale co je čeká i po cestě, protože to není jenom o jedné zemi a druhé zemi, on je to ještě o letecké společnosti, která může mít úplně jiné předpisy, než má ta země výchozí a ta země cílová. A stejně tak to může být v případě, že jedete autem nebo veřejnou dopravou přes transitní země, které můžou mít také své vlastní podmínky pro ten transit. Takže určitě je ta situace v tuhle chvíli, a to se nezmění, ta sezona bude doprovázená v podstatě píděním se po informacích, abyste si někde neudělala chybu. A v dnešní které jsou dobře, každý den jiné. No a ještě se to komplikuje tím, že se objevilo to, že některé země neuznávají typy jednotlivých testů. Že vy sice máte antigenní test, ale on je prováděný na setu, který ta země neuznává. Například které země toto mají? Například Chorvatsko. To znamená, když jedete do Chorvatska, musíte přesně vědět, které sety uznávají Chorvaté, a vaše laboratoř musí používat ten samý set, který oni uznávají. Když ne, tak do té laboratoře nechoďte. Musíte najít tu laboratoř, která uznává ten set. Jinak to vyřeší COVID pas toto? No, COVID pas to vyřeší jenom pro ty očkované, pro ostatní ne. A to je právě, na co se chci zeptat. My teď mluvíme, nebo já tedy celou dobu mluvím o tom, lidé budou očkovaní, ti, kteří budou a budou mít COVID pas. Ale co ti, kteří očkovaní nebudou? Je pro ně nějaká alternativa? Musíme brát COVID pas, že ten není jenom pro očkované. COVID pas má být pro všech. COVID pas je ve své podstatě aplikace, ve které vy zaznamenáte nějaký způsob, kterým oznámíte, že jste negativní. Buď to oznámíte tím, že jste očkovaná, to má nějakou trvalou platnost. Ano, a když nejsem? Když nejste, tak tam můžete zaznamenat to, že jste prodělala COVID v posledních 180 dnech. A když jsem ho neprodělala? A když jste ho neprodělala, tak tam zaznamenáte PCR test nebo antigenní test podle toho, co ta země cílová potřebuje. Takhle tam je ten háček. A tam je ten háček. To znamená, vy se musíte nejdřív seznámit s tím, jaký typ PCR testu nebo jaký typ antigenního testu požaduje cílová destinace. Co lidé, kteří nemají mobil? To je věc, kterou jsem řešil mnohokrát v minulých dnech. Ti lidé, kteří nemají přístup na internet, kteří nemají chytrý telefon, mají tlačítkový, ze kterého se nic nevytisknete, tak samozřejmě jsou v tuhle chvíli zlehka diskriminování. Pokud cestují z cestovní kanceláří, tak jim cestovní kancelář může v tom trochu pomoct, protože může za ně vyplnit ty věci, může to vytisknout za ně a tak dále. Ale a samozřejmě, když si takovýhle člověk jde udělat test, tak by měl vyžadovat papírovou podobu toho potvrzení. Stejně tak, když se jdou očkovat tihle lidé, tak by měli vyžadovat papírové potvrzení na té kartičce nebo na tom papíru by měl být ten QR kód, který by měli ti lidé přikládat, když prochází hranicí. Má to samozřejmě háček, protože každá země, kromě toho, že bude COVID pas, ještě má takzvaný příjezdový formulář. I my, jako Česká republika, máme příjezdový formulář, který musíte vyplnit, když se vracíte. A tenhle ten příjezdový formulář vyžaduje, abyste ho udělala na internetu. To znamená, že ten člověk, který nemá přístup k těmhle technologiím, má opravdu složitější pozici v tom cestování, a pokud cestuje nějakou veřejnou dopravou, ať už je to vlak, autobus, letadlo, tak může mít s tímhle problémy. Tak těm lidem doporučuji, aby raději cestovali s cestovní kanceláří. To teď není promo pro cestovní kanceláře, je to spíš to, že pro jejich jistotu. Servis, který zabezpečí v tu chvíli cestovní kancelář, ona to není povinna udělat, ale většina cestovních kanceláří to udělá, protože prostě
Vyjdou klienta, vstříc tomu cestovateli. Vyjde vstříc tomu cestovateli a ten cestovatel samozřejmě ví, že takovým zázemím se mu bude cestovat lépe. Pokud nemá rodinné příslušníky, kteří to za něj vyřeší. Ale musím říct, že to opravdu v posledních dnech řešíme velmi často, se na nás obrací lidé, že o tom málo mluvíme, když se k tomu vyjadřujeme v médiích nebo když vyjednáváme se státem, ale my to od počátku tvrdíme, že musí existovat varianta pro lidi, kteří nejsou v té moderní době. A ti mají mít stejné právo cestovat jako všichni ostatní. Pane papeži, na závěr, kdybyste se změnil ve vizionáře, kdy budeme moci opět cestovat volně? Já doufám, že to bude už letošní zimu. Že určitá míra restrikcí zůstane. Že zůstane určité potvrzování toho, že jsme negativní. A doufám, že to bude už tuto zimu. A příští sezona, že bude mnohem volnější, protože si myslím, že všechny státy světa prošly obrovskou hospodářskou krizí nebo prochází obrovskou hospodářskou krizí a nemohou si dovolit jenom z důvodu nějaké paniky pokračovat v té hospodářské krizi a že to donutí politiky být střízlivější, všechny ty věci nahlížet trošku jiným úhlem pohledu, než je nahlíželi doteď a všichni se nějakým způsobem naučíme s tím žít. To se hezky poslouchá. Věřme, že to bude tak, jak jste řekl. Já tomu věřím. Děkuji za to, že jste přišel do pořadu Nebezpečně. Nashledanou. Já moc děkuji za pozvání a všem hezkou dovolenou. A já se s vámi pro tuto chvíli loučím a těším se na XTV opět na viděnou.